posledním zápase před reprezentační pauzou se na městském stadionu v Karviné utkali dva týmy z nižších pater ligové tabulky. 11. Karviná a 14. Dukla. Dle historických statistik se dala očekávat gólová přestřelka. V posledních 5 zápasech těchto soupeřů totiž padlo celkem 17 branek. Dnes to ale místo pořádné řežby byla spíše polštářová bitva. Domácí byli na začátku zápasu aktivnějším týmem, nicméně v zakončení postrádali přesnost. Centr Boto se z pravé strany netrefil ideálně levačkou v dobré pozici postavený Ražnatovič a první zákrok pro Hrušku byl z kategorie zahřívacích. V 23. minutě se mohlo měnit skóre. Spíše by se dalo říct, že se mělo měnit skóre, protože perfektní centr Šebrleho do vápna sklepl Ambler přímo na nohu Mešanoviče, který ve 100% příležitosti selhal. Pochvalu zaslouží i brankář Karviné Lapeš, který lapil gólovku soupeře. Ve druhém poločase zahrozili domácí ze své pozice. Centr z pravé strany od Memiče dolétl přesně na hlavu Ražnatoviče. Ten se sice do sítě trefil, ale pouze té boční. Skóre se tedy neměnilo ani teď a ospalé utkání mohlo pokračovat dále. O pár minut později to byla znovu Karviná, a to jmenovitě Martin Regály, který se pokoušel o úvodní trefu. Jeho pokus ale konečky prstů vytěsnil těsně vedle své levé tyče hostující brankář a nadále tak držel skóre 0-0. Ve druhém poločase se rozhodně nenudil právě brankář Dukly Matuš Hruška. V 68. minutě dokázal nejprve znovu vyzrát na Regáliho a pak si došel i pro odražený míč a zachránil hostující svatyni. Fanoušky na městském stadionu se pokoušel zvednout ze sedaček i nigerijský záložník Moses. Jeho povedený průnik ale nekorespondoval se střelou, kterou vyslal, ta byla totiž nepřesná a skončila metr vedle tyče. Avšak na poměry dnešního zápasu jedna z nejhezčích akcí, netřeba dalšího komentáře. Pokud bychom hledali muže zápasu, tak to bude jednoznačně slovenský brankář ve službách Dukly Matuš Hruška. Domácí Samko centroval a Lucky Eze byl blízko gólové hlavičce. Jenže hostující brankář vytáhl zákrok zápasu a bezbranková remíza byla blízko. Ale nemuselo tak být, hrubka Mousese, brankář Lapeš se málem zamotal nohy, ale nakonec chybu svého spoluhráče zachránil. Každopádně poslední akce zápasu skvěle sumarizovala celé utkání. Ospalý duel s drobným infarktem na samém konci se nakonec dokolébal k bezbrankové remíze a nenavázal na předchozí gólové hody. MFK Karviná, FK Dukla Praha 0-0.